Čau lidi, zdravím vás opět Minecrafták a jsem tady opět s Mindolfem a zdar lidi. A hrajeme mapu Last Jump Run a máme teda poslední tady World 5 Into the End na konec. A já teda doufám, že v tomhle díle se už teda nakonec dostaneme, protože tenhle, jak bych to řekl, prostě World je hodně těžký. Že jo? Asi jo, jsem se potopil. Otevřel jsem ti checkpoint. Tam je checkpoint. Se mi nějak nechce zdát, já radši poplavu. Je tam checkpoint. 5.2 checkpoint. Hey like boss, já ty žebříky dal na první pokus. Další checkpoint ti otevírám. Už já se já teď skáču po žebřících. Už u toho rozcesti. My už víme teda, jaká cesta to je, takže... My rovnou já už jsem to taky přeskákal. A nebudeme zdržovat. Já se koupu, já se koupu. Já se spadl ze světa a jedu přes checkpoint, protože mi to zase nechce skákat. Pojď za mnou. 5.2 a 5.3 to bylo. Takže to bylo. To nebo je to skeleton? Není. To se ti zdá. Ano. Já letím. Tohle jsem ještě nikdy neskákal, ale. Jo, protože já jsem tu šel. To jsou tři postele, v které jsi ti spal a které já. Radši nám budu brát. Sakra. Sakra. Už tam skoro jsem. Já tam byl taky skoro, jenže mě trošku vyplivla voda. To je tak trošku... Ne, milé, já už tam... Ne, to je tak těžké. Jo, proč jsem nešel checkpointy? Respawn. Jsi našel checkpointem, nevím. Já jsem zapadl. Na tuhle otázku ti nedokážu odpovědět. Na jakou? Na to, proč jsi našel checkpointem. Na tu. Já jsem na ní zapomněl. Ne, vždycky jako... ty žebříky. Přes ty žebříky vždycky spadne. Já přelezl. Wichy, wichy. Už si u checkpointu 4? Jo. Tak mi ho otevři, já už tam jdu. Level 5 až 4? Hej, tu není voda. Aha, to se musím aktivovat. A mi to zdálo. Jej. Jihu, já taky padám. Tady je dobrý vzduch. Pěkný, jo. A tam nahoře, ano, tam jak už je obsidian, tak tam už je konec, i když bude ještě dlouhá cesta. Tomu obsidianu. Obsidian. No tam. Jak je ten konec, jak je ta věžička s tím obsidianem? To vím, že je ta věžička, ale myslel jsem si, že je to trošku něco jiného. A to radši nebudu komentovat. No, to bych taky radši nekomentoval. Jsem v ní, otevřel jsem ti poslední checkpoint, pojď. Teď stačí jenom vyplavat nahoru po lávě. Ne, ten nestačí. To je toho. Ne, to je tady tenhle hororák. Přesně. Já jsem na tom žebříku z nějakého záhadného důvodu nemůžu rozběhnout. Zase. No ne. Z nějakého záhadného důvodu. To nemůžu prostě rozběhnout. Já taky už ne. Já jsem si ty si sprdl a to ti trošku zmenšil síly. No. Jsem si neměl prdět. To jsou ty fazoly z plechovky. Jo, přesně, to jsou ty bon duel fazole. Bon duel. Tam nejde skočit. Co druhého, že bys dál to skočil. Tam je pohoda skočit. Jednou si tam skočil, ano, ale...
Z nějakého důvodu prostě tam nemůžeme skočit. Já chci jablko, to mi doplní cukrvinky. OK, ale já nemám... Nemám... Too many items. Tam nejde skočit. Já to rozbiju. Že to mám rozbit nějaký žebřík nebo nějakou díru do země vykopat. Trošku mě to už ne... Vypadni, vypadni s tama. Ach jo. Jak víš, třeba tam ještě není konec světa. No, tady si to, tady si udělej takovou cestičku, tady máš nějaké kameny. Co děláš? Na to. Aby si tam postavil cestičku. K tomu sloupu. Ať nemusím. Já to chci vyskákat. Ale já jsem chtěl, aby si tam postavil cestičku. Jsem tu. Little checkpoint. Proti mě. Protože ti tvoje kameny tu zavazijou. Mám tě portnout? Jo. Jsi si 100% jistý, že to chceš? Jsem. Tady jsme už byli. Jo. No, to... Hej, to je skeleton, to je skeleton. Na ní. Ty. Co děláš? Ty. Už to nebudeme dělat. No. No to tam akorát zbržuje. Já jsem tam dal shooter. Teď to už vůbec nepůjde. Tak aspoň mám práci. A jo, ty to rozbiješ. Co děláš? Nic. Jenom trošku ulehčuješ, že? Tak. To se ti jen zdá. Fakt super. Co je? Oh, ne, jenom že jsi mi to zavřel přímo před nosem. A co? Záchod? Ne, ty... To prkínko. No. Já jsem se tak trošku ztratil. Já už ani neskočím tam. Nevím proč. Vždycky se zasekne to skákání. Aha, já už vím proč. Už ani tady nevyskočím. Ty vado, já už ani fakt tady nevyskočím. Ty vado, ale fakt. Už opravdu tam nevyskočím. Ne. Ne, kam ne. Teď? Tak udělal jsem tam cestičku. Já si tu tak taky dělám. Porti mě. Já jsem někde fuč úplně. To je jedno, porti mě. Ještě budu portovat, když jsem úplně někde v prdeli. Já tě neportnu, protože bych pak spadl. Porti mě. Ne! Ani se o to nepohováš. Já jsem si že už to vyskákal, já jsem tu úplně všechny žebříky zničil. Už je to poho. Je to nejde vyskákat, já už vím proč. Jsem nahoře. Jo, to si fakt dobrý. A je tu creeper. Není. Je peaceful. To má zase bug, ale nehýbe se. No, tak to je protože... Je peaceful. Já tu udělám zase další cestičku. A já jsem tam chtěl dát žebřík. Jak nejhacker, ne? Však co, jenom, to jsou jenom kameny, to prostě nikomu nemůže vadit. To jsou jenom obyčejné kameny. Jak tam dává ten žebřík? A kde jsi vzal ty žebříky? Nikde.
Pekné uľahčovanie hry. Ty! Si dobrý. Jak sa tam teď dostaneme? No. Takhle. Přeskakujem to, takže je to v klidu. A kam paní? Já nic nevidím. Aha, už vím kam jít. Jo, kdybych mohl, tak tu mapu bych přenastavil, jak jsme to udělali my teď. To se mi víc líbí. Jako na co? Na ty kamery? Všechno, co jsi tu postavil, to by to mohlo nechat. Fuck. Jo, jsem tu. Takže... Ale port, dej mi port. No, já tam skáču. Já už jsem tu, taran. Hej! OK. Budu tam první nahoře. Kde tam vylez? To bych se hádal. Co? Aha, tady jsou žebříky. Ty jsi... Idiot. Jo. Víš v tom, že my skáčem do kolečka jak blbové, tam nic není. A jo, je. Dostaneme se tam turmy, protože jsem... Jsem tam. Jsem tam. OK, takže tuhle mapu jsme úspěšně dokončili. Ještě ne, teď. Je tu That's It Quest, I hope you enjoy this map, takže... Doufám, že jste si ten... A, aj tenhle... Nevadí. Aj tenhle... let's play užili. Já nechtěl jsem si givovat. Tak, jsme ano na konci. Děkujeme teda Melímu, že... děkujeme teda Mehlímu, že vytvořil tuhle mapu. Tady je plno zombíků, jak vidíte. Já nic nevím. No, to je, jsou ty bugy. Ano, dejte odběr, to... Dejte like, dejte odběr a napište, jakou další mapu byste chtěli, po případě vybereme my. Ano, teď mě zavřel. Takže my se s váma loučíme a zatím čau. Nazdar.